Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařanského raje. Já vám přeju krásný páteční večer a vítám vás u streamu nejlepší české hry minulého roku, která toto ocenění získala před pár dny, a tím je Creaks od českého studia Ammonite Design. No a my si to dneska zahrajeme. Tak já si tady jenom nastavím streameček, aby mi to hezky běželo. Můžete zkusit své štěstí pařanské loterii zatím. Když napíšete do chatu vykřičník ahoj, tak můžete získat 10, 20 nebo 50 pařkonů. A pokud jste členové tohoto kanálu, máte šanci mít i kolotoč, kde vám můžu vytočit až 200 pařkonů. Za pařkony si můžete pořídit. Momentálně třeba interakce do streamu. Zábavné. Časem, až rozšířím zase merch a jiné věci. No a na konci potom můžete hodnotit. Hodnotíme to, dáme tomu známku. Já jsem, když to vyšlo, jsem nějak se k ní nedostal, tak mám radost, že teď mám tu možnost a zahrajeme si to. Vypadá to moc pěkně, já ty hry od Ammonite Design mám moc rád. Mám to takový logický, hezký, kreslený, umělecký, pohodový. No, budeme mít dneska pohodku. A pro ty, kteří mají rádi střílečky a takový, tak bude pak ještě jeden stream, ten bude od 10 v kooperaci s Markem, a to od Crytekku. Teď vyšlo do toho nedávno nějaký další DLCčko, si dáme Hunta, jo, Showdown se to jmenuje. A to bude taky peco. Alan Wake daroval 50 korun českých přes super chat. Děkuji, převedeme na paskojny. Jo, převádí se i ty donaty na pasku. Takže vše, co mi dáte, vám pětinásobně vrátím. Tak, dáme si intro. Tak jo, ahoj, já vás zdravím u Creaks. V překladu Creaks je jako jako když něco vrže, jo. Takhle by se to dalo přeložit, já jsem si to tady vyhledal. Vrzání, jo, případně, co by to ještě mohlo být. Skřípot, praskání, jo. No já věřím, že bude hra i krásně zvukově ozvučená, protože i ten zvuk, nejenom ten vizuál, ale celkově audiovizuál, mívá vždycky Ammonite Design perfektní. A získává oceny nejenom v Čechách, ale všude ve světě za tyhle ty hry jejich. No a tohle to bude pěkné, určitě. Já vám k tomu něco přečtu, co nás tady čeká, a zatím můžete zkoušet své štěstí v té loterii. Jo. Honza mi gratuluje k 7,13. Příště bude gratulovat k 14 a 15. A ne, tak je to hezky, že jo. Tak. Kdyby to bylo třeba 3,14, tak by to bylo jako pí, víš, 1000 odběratelů. Ale není to čovina, je to dobrý. Jo. Tak jo. Tak já vám teď něco k tomu přečtu, jo. Zem se chvíje, žárovka už praskla a za zdmi tvého pokoje se odehrává něco neobvyklého. Seber odvahu a důvtip a vydej se do neprobádaných zákoutí tajemného domu obývaného záhadnými ptákotvory a oživlým nábytkem. Seznamte se s novými sousedy, to už jsem vám říkal. Creaks od tvůrců oceňovaných českých adventur Machinarium nebo Samoros si hraje s tématem představivosti a skrz ručně kreslená pozadí, precizní animace, příznačné zvuky, přízračné a originální hudbu od Hidden Orchestra tě přenese do tajuplného světa plného logických hádanek a zvláštních úkazů. Pusť se do řešení desítek pečlivě navržených puzzlů, najdi všechny ukryté obrazy a odhal ono velké tajemství. Krek se nejlépe hraje s gamepadem, mám ho připravený, dokonce takový průhledný, že tam vidím i takový, když to začne vrnět, tak to tam ta součástka se rosto. Je to hezký. Jo. A s kvalitními sluchátky na uších, tak to mám
tady tyhle ty HXky, jo, jak zvoní se jmenuje, HyperX, Cloud Gaming, jo, tak to jsou dobrý sluchátka. Tak doufám, že máte taky takovou nějakou kvalitu, aspoň v rámci sluchátek, to je Gimpad, za vás budu držet já. A pustíme se do toho. Hra, co jsem koukal, tak je dostupná, viděl jsem ji, myslím, i na Switchi. Já budu hrát tu Steamovou verzi, jo. Odkaz jsem vám dal pod video, kdybyste si to chtěli pořídit. A jinak, jak bylo to ocenění, česká jakoby nejlepší hra roku minulého získala právě ta Krix, tak dávali ocenění nejlepší česká hra dekády, desetiletí. Jo. Kdyby byla všech dob, tak možná by se tam nedostala. Protože by těžce asi měla konkurenci s českou mafií. Ale možná, že by i tak vyhrála. Ale v té dekádě posledního desetiletí to získal Kingdom Come. Jo? Takže. A já myslím, že zaslouženě, protože už jenom za to, jak vlastně se to ta hra prošvihla, vyšvihla ve světě. Jo? A to je krásná vizitka, vlastně reklama je České republice, jakoby, že tam česká historie a takový. No a tohle dělá taky krásnou reklamu český, jako Čechům, jo? Že jsme umělecky nadaný a kreativní a takovýhle. Tak to je, taky to dělá radost. Tak to jenom tak, abyste viděli. A já se kouknu, jak to dopadlo s pařenskou loterií. Jestli už můžeme točit kolotočem. No, nevidím, no. Možná, že už to dávno proběhlo. Tak si to asi... Jo, hele, teď už. Jirka CZ je první, má 50. Tak Jirkovi zatočím. Jirka je pařanský člen. Tak, tuj. Už se vám to točí. Mám proto velké oči. Ty bláho, Jirko, krásný 100 paškojnů. Gratuluju, to je slušná výhra už. To už se hodí, to už se dají vyvolat i 3 interakce třeba. A nebo hru digitální mám, jako, jak ona se jmenuje. No a je pěkná. Tak tu si taky můžete pořídit. Na pařanském shopu. Za 100 paškovnů je. Digital. Tak já ti to, Jirko, přišlu. A taky česká hra od českého tvůrce. Můžete ji mít zadarmo, jenom za paškovnů. Ani nevíte, že to jde. Na webu Pařanského ráje byste se to dozvěděli. Ale vy tam moc nechodíte. Tak. www.paranskyraj.cz Klikem na paskojen. To je ta mince taková, co tam je. Tak. Jirka.cz má 16 941 paskojenů. Krásné. Gratulky ještě jednou a jdeme na to. Tak vybereme pozici. Tak dáme hned tu první. Nastavení, koukáme se hlasitost, dobrý jazyk, česky, ale je to tam, je to česky. Full HDčko se necháme, stačí. Uvádání. O to se dá nastavit ještě, ale můžeme dát 4K, když hrajeme ve 4K. Dáme ostrý. Jazyky tady vidíte, kolik to podporuje. Tak to je hezký. No my jsme věrní Čechům, že jo. A cením si toho, jo. Třeba slovenský vývojáři, některý, ani nedělají hry ve slovenštině, protože to stejně orientují na zahraniční trh. A český většinou jako tu češtinu tam dá. Jo. To je super hudba už teď. To je to bude pohoda, já se na to čiším. To jsem potřeboval teď samý střílečky a ono to chce chvíli jako vypnout. Tak. Musíte mě poradit, to bude zase na závity a občas se někde zaseknu. Nová hra. Hraje i na PlayStation 5. Můžu ti to zjistit asi. A taky máš ale Google.
PlayStation 4, iOS, Microsoft Windows, Nintendo Switch, Xbox One. Takže na PlayStation 5 se to můžeš hrát díky zpětné kompatibilitě s konzolí PlayStation 4, jo? Tam žádný ray tracing mít nebudeš, tak není potřeba, aby předělávali na PlayStation 5, to rozlišení je stejný, to taky vysoký. Jo. Vyndáme žárovku, to je horký. Tak aby jsme ji vyndal, musím se schasnout. Vyndám, no to můžu pokrojit nahoru. Čte zase. Jemu to jde na nervy, ta žárovka, že furt bliká. Že mi na něco přijdem. Když to je horký, tak to bych chtěl nejdřív vypnout. Kde je tady vypínač? Do toho. Tyvole, to bude mazat. To takový hry se musím hrát s návodem. Když tak musíte radit i mě, jako jo. Na to. Já se ještě jednou tam podívám. Třeba to musí zkoušet vícekrát. Třeba jo. Hele, už to přestalo. Tak dobrý, taky došroboval. Tak něco se musí zkoušet vícekrát. Nesmíte to vzdát. A teď si tam sedneme zase a budeme pracovat. Ne, on už nechce. On si chce, to znervozňuje taky ta roztrhlá tapeta. On je takový puntičkář. Ty vole, zase ta žárovka. To si dělá prdel už, ale ne. A je to. A je to v čudu. Teď jsme úplně bez světla. Tapeta se úplně odlepila, žárovka praskla a něco co tam vykukuje. Trezor, ne? Nějaký. Ne, díra. Je to nějaké chodba, ale to tajná. Slyšeli jste tam něco? Si dám výbavičku, lampičku, tak, že, a vydáme se na průzkum okolí. Na zdravím Zbinka. Je to moc pěkná hra, atmosférická, z začátku není ani moc těžká. No, uvidíme. To už to asi hrál teda nejspíš. Jinak těším se, až vyjde pak ten Polda. Taky další česká hra. Pokračování Poldy. Kdy to má Zbinku vyjít, nevíš, ten Polda? Ježiš. Potřebu natáhnout. No, hele, nahoru. Ne, tak půjdeme dolů teda. Nic jiného nám nezbývá. Ty bo, to snad si dělají, prdel. To je open world tohle. Je, já si jim fakt hejbu a on tam jde vidět úplně, hele. Teď jdu nahoru. Vidíte na to vůbec, ještě, že to streamuju ve 4K, to by ani nebylo vidět. To je, ale to je detailní, to je krásný. To nám takhle ukázali, co nás všechno čeká, no mega teda. A to je super, vy to můžete hrát i na mobilních zařízeních, jo, iOS a takhle, jako. To je super, na tabletu třeba. Na mobilu by to asi moc velký, jako nebylo, to byste asi na to neviděli. A na tabletu úplně super. Přeskočit dopředu a tohle, aha, tak jo.
Netušíš, kde má být Polda? Snad na podzim, jo. No oni teď třeba odložili, to není sice od českých vývojářů, ale ta Siberia nová, jak jsem vám říkal v Pařeništi, tak vyjde příští rok až v březnu, jako. Mělo to vyjít dneska. Dneska jsem to měl streamovat, no tak nebudu. Místo toho máme tohle, to je taky pěkný. To je možná ještě lepší, bych řekl, že no rozhodně je česká hra ještě nejlepší, to je lepší. A co my tady budeme dělat? Tady nic není. To se půjde zpátky. Počkejme, tam něco musím vymyslet. Tam... Máme tam něco ještě? Tak se vrátí aspoň, žebříkem. Vrátíme se. Počkej, já můžu s těmi žebříkem mít ještě furt takhle níž. To nejde vylít, tady musím. A to už jsme přišli, ne? A takhle to zkusíme. Tím prostředkem. Počkej, to se vracím. Tudy jsem přišel. Nejde to oddálit, abych třeba... No, to mohl. Fajn, já tak to jenom pauznutí. To tam asi nejde, to nám oddálili jednou a teď už by mi stejně asi nepomohlo. Musíme jít tudyhle. Tohle bylo dobře, akorát cestu zvolíme jinou, půjdeme dolů. Musím se dostat tady na tuhletu. Tak teď to slezu. Takhle. To je ono. To je teplo lidiště. Ještě můžu jít níž. Hele, co jsem to našel? Co to tam je za hadice? Vem to. No to kouká a nevezme to. Ať se to nepotřebuje. Přemýšlím. Takhle můžeme skočit dolů, zajímavý. No, dolů, tak. Hele, páka. Ne, to není páka. To jenom přeskakuje, tam není žádná páka. Tak ty dolů. Ajaj. Teď jsem musel vydrápat. Slezeš to takhle opatrně. Přeskoč. No dobrý. To bylo skutečně jak úplně v nějakém labirintu žebříkovým to. Dobrý, tak první část v obrazovky máme z krku. Tolik hadrů tady. To někdo hodně prál teda. Nechal to všechno najednou. Jako já. Měsíc neperl, pak plná proč. Ježi, tam je nějaký robotický pes. Má to českou lokalizaci, to se vyplatí, to je pravda. No, ta Siberia jí mít nejspíš nebude. Aspoň se zatím o tom nepsal. Spíš to mít nebude. On spí zatím. Mě neobličil. Jež, tak průsob. Přeskoč. Jo, možná pomůže ho vylákat nějakým způsobem.
vylákáme ho. Hele, teď. Já to přeskočím, on se na mě nedostane. To je ono. A teď ti rychle tudy. A utíkat pryč. Dobrý, ještě že je blbej. Taký dráčit tam lítá. Tým. To je všechno ručně kreslený, to je tak hezký. Čekám, co udělá. Pojď. Pojď. Já musím vyprovokovat to. Už. Píchá nahoru. Po žebříku neumí naštěstí. Ale tady máme zatočit tímhletím. Aha, to je chytré. No a teď zpátky ještě to. Tady slíz hned u toho psa. Ty vole, konečná. Špatně. Já to musím celý zopakovat, saka. A zase provokace. No tak teď to musím... Teď je to dobrý, teď on je otočený. To bych možná i stihl. Utíkej, utíkej, co můžeš, honí tě pes divokej, a ty to vyšlo. Předtím byl to, musí si člověk toho psa trošku od něj mít odstup. Zdravím Jardu, čau. Já mám tam spadlo nějaký prkno, kouknem na to. My tam koukáme tou škvírou. Vidíme tam zase dalšího psa. Teď zase budeme točit. No, tam je ten pes. Tak pak musíme po žebříku. Že ho vyprovokujeme. Les, ty vole! On mi tam nevlez. Nevadí. Možná bude lepší ho odlákat. Tam nemůžu k tomu dalšímu žebříku. Tady to mám zadělat. Cože mi to tam nešlo vlíz? Jsem asi jako nejdřív jít nahoru. Pojď. Já musím jít blíž, on jinak ne to. Až teďko. Ty vole. To já se z toho picnu. Co tam mačkám tak blbě, že on tam... Už tam jako lezl a pak tam přestal zase. Asi jenom šipkou, asi zbytečně mačkám i to tlačítko na akci, já s tom se nacvičit. Jo. Nic jiného nemačka, když budu mačkat, tak si to akorát to ukazím. To je ono. No a teď potřebuji ale slíz dolů, já jsem měl jít asi dolů spíš. Tak počkej, tak můžu jít takhle. A takhle, ale zase to mi nepomůže. Tak vylákat ho takhle.
Otevří, uzavří to. Ale teď už nemůže tam, jasně. Pojď, provokace. To je ono. A máme vodní pokoj. Sičáky. Kotva nám spadla. Kdo pak nám ji postaví? Jo, to bylo pec, ale to nevím. Tam je nějaká velká příšera. Jak krab to mělo, klepe to, že jo? Zkontroluji jenom kvalitu, jaká mi běží na Twitch. Já mám pocit, že tam je zase nějaká špatná. To tam dáme trošku lepší. No, tam je 720p. Tak. Taková hezká hra si zaslouží mít vyšší rozlišení. Co s tím psem? Rychle jdu. Jo. To mi dráč? Já se to odsunu? Možná, že... No, budu to muset nějakým způsobem přisunout k tomu. Tak. Co můžeme vzít, co nemůžeme vzít. Tak za toho draka, kdyby to šlo. Teď musím nenápadně, aby se neotočil. Ty vole. Ale... On na mě nejde, když jsem v tom světle. On nemá rád světlo. A teď už světlo není. A je to vrytí. A teď budu muset utíkat. Ježiš, tam je další pes. Ježiš, teď jsem uvězněn. To nebylo chytrý. Už to začíná být složitější. Musím nějak odlákat. Já moc se otočím. Já nejdřív odlákat tohle na tuhle stranu, pak odlákat toho druhého. Tady se skočit rychle. Tak, teď rychle nahoru, tak, to je ono. Teď mám dva takhle a teď už to stihnu. Musím to stihnout. Možná ještě také se skočit. A rychle, přeskočit, to je ono. Tak a tady zatočím. Ta pod světlo. Je tady světilko tady. To nesvítí. Tady je spínač. Je, to je super. Ten pes se promění normálně v to. V nábytek. Jo, ale pozor, on se zase vrátí zpátky, když tam to světlo. Už potom nebude svítit. Zajímavá mechanika. Tak odsunul to jenom kam to jde, aby mi to posloužilo a víc už ne. A teď můžu nahoru.
čemu mi to tady bude dobrý, ale... Hezká hudba, to co mám. Tak tohle to potřebujeme vytáhnout nahoru. Nějakým způsobem. Tady už jsem byl, tady to znám. Ne, už se nemůžu vrátit asi. Jo, teď můžu odstranit ty prkna. To je dobře, takže už se můžu dostat sem. Dolů třeba tady pod tím něco, když ten žebřík dám. Nevidím tam něco, by tam se hodilo. Já se ještě jednou podívám nahoru. Máme to psa. Tam bude nějaká páka, ale ta bude někde úplně jiná. Potřebuju to zvednout nahoru. Co když teď to, už jsme se zbavili psa, když to udělám teď takhle. Teď to přelezu. A zkusím se tam dostat z té druhé strany, jo tady jsou ty psy ovšem. Tak to je blbý, to já nepůjdu. Tady nic není. Jo, ale takhle můžu tam blíz. Jo! A to je možná i ono, protože my musíme jít spíš dolů než nahoru. Třeba to máme hezky za obrázek. To je natahovací obrázek. Ještě jedno, díl to natáhnu. Zajímavé. Tak se to rozsvítí. Jo, tak to rozsvítím, až tam bude pod tím. Mě to stihnu. Pojď ještě blíž. Pojď. Devo.
pak můžu přesunout hodně vedle. Já to budu potřeba přesunout sem, abych mohl vylít na ten žebřík. Musím zapnout všechny světla, co tu jsou. Ne. A tady nejsou světla, já bych potřeboval i tady, aby to bylo osvětlené. Jo, já už vím, já musím nalákat semle a pak rozsvítit. Třeba tohle pak rozsvítím. To znamená, že jo, teď nalákám pod tohle. Potřebuju mít odstup od něj totiž. Tohle můžu schasnout. Teď tohle to vypnem. Ne, to můžu, to nechám. Tohle vypnem. Tak, a teď ho budem provokovat. Teď to zapnu. Tak, to je ono. Čekou se. Dobrý. Zdravím Jakuba. Čau. Na dřevěných. A sakra. Rychle rozsvítit. Rozsvít. Máš to. Mě chránit. Teď to musím vymyslet. Když zmáčknu toho, tohle můžu zmáčknout. To udělám. A, udělá to stoličku. To chceme. Jdem nahoru. Tohle můžu přisunout. Přisuneme to tady, aby to bylo zmáčku. Aby byl pořád. Tohle. Tak. Tady to se taky asi rozsvítí, až na to šlápnu. Se to rozsvítí dole. A musím dostat teda tady pod sebe. Provokace. Pojď. Šlápnu. Jo, to musím stát. Tady to chce vyprovokovat toho psa, aby pak stál na tom. Ale musím ho vyprovokovat. Ty vole. Já jsem nešel dolů. On stejně ten dolžní pes tam už nestál. To musím dobře načasovat, ty psy. Ty boj mě hryznul do nohy. O čem to je? O čem to je? Je to plošinovka. Musíš se někam dostat z bodu A do bodu B. A abych se tam do toho bodu dostal, tak musíš tady zvládnout přejít mnoho nepřátel. Vyhnout si. Musíš trošku... Ty vole, to o mě čapu. A jinak bych to už měl.
Pojď. Už jde. Je to není možný, zase mě chytl, teď jsem měl náskok. Musím být rychlejší ještě. Já si myslím, že to také bude fungovat. Že ten pes, ty oni jsou rychlí. Bude mačkat to světlo tomu druhému psovi. Asi si budou sami sobě škodit. To zní zajímavě, viď? Zase, když toho dolního psa budu dlouho nechávat volně, tak on se vrátí. Tak já potřebuji to světlo blokovat. Tak, a rychle jdu. To není možné. Já musím se běžet okamžitě. Úplně nesmím se zastavovat. Já zase mám strach, že ten druhý pes... Ne, prd na to psa pod tím. Hlavně to drhni. To půjde, hele. Je vyprovokovat a běžíme dolů hned. To není možné, že mě má. Tak to bude jinak. Musí to tak. To mě chytne ten spodní zase. Sičák jeden. Tak buď mě chytne ten horní nebo spodní. A když jsem mezi, tak je vždycky někdo chytne. Vylákáme nejdřív toho nahoře. Jo. Jo, takhle. To má být obráceně. On tam bude stát. No ale on jde pryč, to bylo. Teď potřebuji, aby se on vrátil pryč, tak, to je on. To je ono. Já potřebuji, aby zablokoval ale tohohle psa, aby ho mohl přejít. Takže ten pes musí být taky pod tím. Sakra. Ten pes se musí pak vracet ke mně. Ten spodní. To znamená teď vylákat toho psa, abych ho měl pod sebou. No ale potom, když ho tam vylákám, tak tam zase dolů neslou. Co běží do dalšího žebříku? Do dalšího žebříku? Hele, teď! To je ono. To nejde do toho dalšího žebříku. Tady to přeskočím asi. Že když na to stoupnu. To je ono. To šlápnu. To dělám zase z tohohle toho. Hele, teď ho bude blokovat von. Musím počkat, až půjde pryč. Chci mít dál. On to vzdá za chvíli.
už než čeká. Dobrý. Tam nešlo běžet k dalšímu žebříku dál, protože tam byl vždycky ten pes, víš, to blokoval. Buď ten horní nebo dolní. To se musel udělat takhle. Je to o načasování, přesně. To zmáčknu takhle. Teď potřebuju to načasovat, aby ten spodní pes na tom stál. Stejně podobně jako tam. To je ono. Rychle to přelet. Tak. A kam já to se chci vydat? Nahoru! Tyba. Nahoru. Ty bože, jak jsem to udělal? Dobrý. Jejma, to byl mazec teda, opravdu. Tohle už nebylo tak lehký. Jsme zablokovali to jedno psa. Tam jsou dva, tyvo. Tam jsou dole jsou dva psy. Potřebuju, aby stály oba dva psy na těch tlačítkách. Co musím dostat? Ten dál už to nevede. Podívám, tudy se vracím, že? No tudy se vracím, tam se nevracejme už. Musím zkontrolovat, tam už opravdu cesta nevede. Asi bych to nejdřív tohle asi dal nahoru. Jo, když dám nahoru, já musím postupně každýho z těch psů tam dát. Nejde udělat dva na jedno. Tak zkusíme to nejdřív s tímhle. Uvidíme, co se stane. No když se skočím, tak mě sežere ten spodní. Já potřebuji ještě jednoho psa. Tam. Tak musíme asi nejdřív s tímhle tím psem. Tady to musíme udělat. Nejdřív vylákat tohle. Tebo, teď můžu jít dolů. Tebo. Já už se pak nedostanu nahoru. Tam mi chybí potom ten nábytek. Já už se pak zpátky nahoru nedostanu, když spadnu dolů. A tam mě ukousne ten druhej.
Já to musím zablokovat ještě dřív. Ano, než se to tady... Takhle. Teď máme oba v jedné místnosti. Problém je ten, že... Mě se žere, až půjdu teď dolů. To taky nechci. Tak já to musím takhle. Musím ho vylákat dál. To si nestihnu to. Co kdybych šel takhle dolů? To je málo. A co běže do další? Jo, to už jsme řekli. Na časování. To bylo to minulý. To nám nepomůže. Musím běžet ještě jednou sem. A až se bude vracet... Mě nepomůže. Musíme to zkusit asi obráceně, ať se s tím psem napravo. Pane, mě si žral. Zkusíme to v obráci. Tak, teď stojí na tomhle tlačítku. Nejprv toho vpravo vylákej a rychle spustí dveře. To je... Ano. Ano, ano. Tak jdem na to. Tak, teď máme dva v té místnosti, jo, tak to je dobrý. Ale ještě je problém. Doufám, že se bude vracet pryč. Vrací se. A teď já musím stihnout, když je otočený, ještě zdrhnout sem. Tak. A teď vyprovokovat ještě oba. Až se bude vracet. To se nedá stihnout. Už ty bože. Ale už jsme byli blízko. Ale bude to takhle, no. No ta jisto měl pravdu. Proč pořád utíkáš na ten žebřík dolů? Pro Bůh. Protože já tam musím. Já musím tady přes tohle se dostat na tenhle ten druhý žebřík a vylíst tamhle nahoru. A já už se pak nemůžu vrátit. Já potřebuji, aby oba psy stály na těch tlačítkách. Protože oni svítí pak dolů a znehybní tyhle psy, udělají z nich stoličku a já pak budu moci vylíst nahoru. Tak z toho důvodu, víš. Musím asi být, že ještě nechce vrátit. Ty to musíme mít na čas a musím vylákat toho druhého psa. Možná jsem ho měl vylákat ještě dřív, než jsem běžel sem dolů. To jsem měl asi už udělat. Ale teď už to asi nestihnu. Začne běžet tamten. Tak jedině takhle.
ještě budu mít šance to jednou zopakovat. On se bude vracet, vylákáme toho druhého. Musíme tohohle vylákat. Tak, to je ono. To je ono, teď jsem vylákal oba. To je ono, spadnout a rychle nahoru. Jo, mám to, sláva, hurá. Takhle se to musí. Angus, chápím? Chápím mi? Tak. Co tam je? A jdu nahoru. Víme, co toto udělá se tylko. Ta vylákáme to, ne? Teď vylákáme ho znovu, aby byl tady pod tím tlačítkem. Pojď, tady jsem, tady jsem. Nebo no. A rychle nahoru a po žebříku. Ne, teď máš vylákat toho druhého, až potom běžet dolů. Hele, já už jsem dál, Angus. Dělal jsem to dobře. Kdybych to dělal špatně, tak tady nejsem. Podíváme se, natočíme si tohle. Tak. To víc to ještě natočilo. To máte pohádku na dobrou noc tohle. Hezký, že jo? Tady je všechno takový mechanický, jako to machinárom, to bylo úplně mechanické. Přesuneme to tady, tu stoličku trošku, aby tlačila na... Ajajaj, to jsem přesunul moc. Musí tlačit na to tlačítko. Jenom kousek. To nejde. Jak si mohl hejbnout o ten kousek, tak to mín to nejde. Já se musím dostat nahoru, úplně. Takže se musím zbavit toho psace nahoře. Udělat z něho stoličku, jinak to nejde. Jinak by mě kousnul. Hele, to dělá větší světlo. To se možná šiklo. Vypnout, jasně, asi. Teď napadlo, že to vypnu. Tady bych ho to... Z toho, čemu by mi to bylo.
To mě sežere tady. To nemůžu. No a když tohohle psa nalákám toho spodního sem, udělám z něho stoličku, tam mi to k ničemu nebude. Čemu mi to... Jo, já jim potom... No ne, já ji nepřesunu sem. To by mě zase sežral. Tak já nevím. Můžeme zkusit, svaj. Tak to vypnu. Kdo nic neskusí, nic nebo. Pojď. To nevyšlo. Tak. No. Možná takhle, teď to stočit, on se probere. Jasně, on pak bude stát na tom, já už vím. Teď jít dolů a rychle nahoru. On na to musí šlápnout. Musíme počkat, teď už to bude jednoduché. My jsme s tím hejbli, s tím psem. Jo, už na tom stojí. A už zase nestojí. Ty vole. On zase usnul. Ale jo, byl, takhle to bude dobrý. Asi ten postup je dobrý. K tomu jsem celý zopakoval. To se nedá stihnout. Já potřebuji, aby tam stál nad tím. Možná, když by mě viděl, tak by jako... On zaleze vždycky za to. Určitě ten postup je dobře, ale spíš ho jinak načasovat. Zdravím Hannibala, čau. Pojď blíž. To přesunem tam. Takže až já to teď zavřu, já bych potřeboval sem něco dát, aby mi sem nechodil. A možná bude stačit, když mě uvidí. Tak bude jako štěkat na ten žebřík a bude pod tím. Možná. A musím jít teda dolů. Rychle. A pak rychle nahoru. To je ono. To je ono. Teď si na to stoupni, vole. Ještě ho budu provokovat. To nejde stihnout.
On tam nezůstane. Máte nějaký nápad? Musíme společnýma silama na to přijít. Tohle je zatím nejlepší, co mě napadlo, ale má to své nedostatky. Přemýšlím. Potřebuji toho psa dostat na to, aby tam zůstal na tom tlačítku. Když to sklopím, zase slíz dolů? No, tak pak už nevlezu nahoru. Keď bude přeměněný, musíš zapnout aj tu lampu nalevo. A jo, on už tam pak nejde vlastně, protože se tam svítí. Ty jsi chytrej. Je to tak? Ano, musíme i tuhle lampu. Už nám tam nebude chodit a bude stát jenom na tom tlačítku. No taková trivialita. Máš pravdu. Díky, chlapi. A je to. Díky. To je pro tebe, ne pro mě. To je pro tebe ten potlesk tady. Aspoň někdo, kdo tady je chytřejší než já. Kace. Čemu to je dobrý, ty tam budu mít ty psy dva. Tak ne. Teď už budu mít jenom jedno. A toho se potřebuju zbavit. A světlo je až za ním. Rudo, jako to není normální. Co není normální, Vlasto? Vlastimile. Bych ti neříkal Vlastičko. Thank you.
Míšu vylákáme sem, no to tako. No to nevylákám. Se potřebuji dostat za ní. Pojď k kamarádovi, máš tam pejska taky, Tomáš. Podívej se, ale teď ti otevřu cestu a můžeš jít, mě to nezajímá. Já se musím ukázat na ty druhé straně asi. On nepůjde dál. MGku, jsi tady ještě? Asi tě budu ještě jednou potřebovat. Takhle zatarasem, aby na mě nemohl ten druhej. A tam pak spadnu dolů. Třeba. Takhle by to mohl. Pomoc. Jo, spadnu dolů potom. Já už jsem na to přišel, já jsem na to přišel, já na to přišel. Já na to přišel. Já jsem tak geniální. Chtěl jsem se pochválit. Jsem už napojený. Super. A teď já z něho potřebuji udělat stoličku ještě. Byl mu vylít nahoru. Jo. Ještě musím z něho udělat stoličku. Ještě stoličku. Jo, byla tam stolička. Takhle. Co ten pes tam nahoře? Ten mě sežere. Ten mě sežere, to je jasné. Jo, z něho se stane stolička, když budu tady na tom stát. My musíme ještě vylákat toho druhého psa sem. Ty bláho, to není všechno. Tady, takhle ho musím mít. Tak pojď kamaráde, pojď, mám masičko. Ty vole, já blbec, jsem ho posouval, já jsem ho chtěl posunout na druhou stranu. Ty vole. Ale dobrý, mám tam checkpoint, je to dobrý. Tak tohle to přesuneme se. A to ještě jde. Já už myslím, že to budu dělat úplně celý to už. Postupně hra přitvrzuje, no. Pojď.
Těch to bude, jo, to už je pozdě potom. To musíte stihnout přesně. Pak už není naděje. A musím se to naučit šoupat nábytek pořád. Bude ze mě velký stěhovák. Tak musí být trošku rychlejší zase. Zdravím Karla! Ahoj Karle! Teď na to šlápnu. To je ono. To je ono. A teď to přesuneme. Semhle, ne, tam ne. Semhle to přesuneme. A teď jsme nahoře. Děkuji. Já vám dám asi hlasování. Ohodnote tu hru. Vykřičník, vote, mezera, číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Posílám pravidla do chatu, kdo to nezná. Co je toto oko? Se můžu kouknout? Asi jo. Když si to přesuneme, tak se podíváme otvůrkem. Vidíme tam dva prameny, potůčky, ne to něco potůčky, to jsou vodopády přece Niagarský tady. To je všechno, co vidím, tam to moc nevidím. To natáhneme, uvidíme. Hra na slepou bábu. Možná, že ty obrazy mi vlastně říkají. Co mě bude čekat? To tam není určitě náhodou. Jestli mě teď chci vidět asi. O něco. To jsou taky dětské hry, to je něco jako v tom. Ty vole. Hra na Olihen, taky survival. Je mi okejhák a vypadá to jak bankačka. Tak hlasujte vykřičník o té mezera číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejméně, 3 je nejvíc, zatím vás moc nehlasujete, škoda. Hlasujte, máte možnost. Tak budete litovat celý život, že jste nehlasovali pro nejlepší českou hru. Že jste ji nehodnotili. Nějaká medúza. A já nejsem pod vodou, ale to jsou nějaký lítací. To bude ta hra na slepou bábu, no. Mě nesmí vidět. Teď se musím dostat k tomu žebříku. Uchrání mě to světlo. Uchrání.
Tam je poklad, vidíte ten poklad to. Já ho chci. Co se vyprášu, ale to. To nejde. To se spát. Já musím zůstat na tom žebříku, až zajde on do toho, tak já budu tíkat dál. Jasně. Já tam musím zůstat. Jestli si mě všimnul, takhle si mě nevšimnul. Nebyl. Tam budu schovaný ve větví bohatého stromu. Tady nějaká páka. O. Bude cesta dál. Zase se musím schovat do toho stromu. Tak to by šlo tohle, to není těžké. Tohle patří k těm lehčím hrám. Jede dolů. To pojedeme asi vytáhnu za chvíli. Přeskočím, to neseskočím. Tam je páka nějaká. Je nějaká páka. To musím stihnout, rychle se skočit dolů. Dolů. Dolů, jdi dolů. Mači to. Tak. Pak je tam další páka ještě. Ježiš. Tam nevlezu. Tak je tady víc nepřátel. Nejdřív to byly psy, teď to budou zase tyhle medúzy. Ty psy byly teda hodně nepříjemný. Tohle nevypadá tak. I když. Já musím to stihnout. Ty, ještě než on půjde. Asi. No a má jedy. Teď mě dostala. Musím jít s ní, když ona už půjde dozadu takhle. To je moje šance. Tak. To se seskočit. To nejde seskočit. Nejde. A vylezu nahoru? Nevylezu. Já nevylezu nahoru. Sem se skočím. Aha. Já to musím celý absolvovat znovu. Tu cestu. To je otrava. Takže z toho žebříku nebudu seskakovat úplně potom. Jenom by jsem zase se nedostal. Se schovám na půl cesty. Tak. Doufám, že mě neuvidí. Evo. Co to tam je?
No to světlo by mě mělo chránit. Tohle to rozsvítí. Ona když nemůže jít, tak jde potom do výšky. Zajímavé. Čipka ukazuje tam kohout. Musíme na tam tu stranu. Podíváme se na obrázek zase. Táhneme si to. To je zajímavá melodie. Co tím chtěl básník říct? Že budu hudebník asi. Možná, že tam bude něco pak na hudbu. Já budu muset jít tudy. To tam je na to. Se skočit dolů? To taky nechce skočit. Je to to? Nahoru, nahoru. To byl vylízek, tak nic. Sem nepůjde, tam je světlo. No, to nebylo, ne? Ty vole, mám strach. Jo, takhle, to je ono. Sláva, sláva, sláva. No už máme dohlasováno, já se k tomuhle musím vrátit zase někdy. Ale máme ještě jeden stream. Něco velkýho, to bude velký bosák nakonec určitě. A on je v klidu, on si tam čte. To je flegmatik prostě. Jasný. No už není, no když nemá postel. Stejně mu to tak putná skoro. Na něco přišel. No, zajímavý, hezky se to rozjelo, ale jelikož máme ještě jeden, tak se k tomuhle vrátím příště. Rozhodně si to zasloužit postupně dohrát. Na kotka jsem vám dal i pod video, kdybyste si to chtěli pořídit, jak jsem říkal, vyšlo to na všechno možný, Xbox, PlayStation, PC na Steamu a dokonce je to i na mobilních zařízeních iOS a myslím, že i normálně Android. Jo, na tabletu to můžete hrát. Je to nejlepší hra minulého roku, dostala teď před pár dny ocenění. A teď jsem zvědav na to vaše ocenění, protože to je pro mě nejcennější. Jo, ne co si myslí odborná porota, ale co si myslí pařani. Tak, to jsem nechtěl. Dáme si tam, to bylo číslo 1 gameplay. Vaše hlasování dopadlo následovně. 10 z vás bylo pro 3. No to je úplně mega. Jde vidět, že jste vlastenci i. No, tyhle ty hry jsou hezký.
že to je takový odreagování, zapojíte mozkový závěte, to bohužel dneska už moc děti nedělají. No. Dneska ty Fortnite, i když tam už taky musím myslet, to jako nechci z nich dělat, to já jsem také, jsem v tom špatný, to oni umí stavět a rychle, to musíte velice rychle strategicky myslet. Takže to bych je zase urazil, to ne. Ale tohle je fakt pěkné. Tak. No a když už mluvíme o Fortniteu, tak vyšla nová sezóna, že jo, nebo tak. Tak bychom to taky někdy mohli udělat. Kdyby chtěl někdo si se mnou zahrát, jo, a je mu na 30, tak může, jo. Dovolený je 30 plus. Ale já myslím, že se někdo najde, tak tady nějaký ta čůra, jo. Tak mi můžete zatím pak psát na Facebook nebo do mailu, nabídky, domluvíme se na čase. Tak a ve 22 hodin máme ještě super střílečku multiplayer survivalovou, nádhernou, od Crytek'u, jo. A dokonce to budu hrát s Markem, takže to bude v kooperaci a snad to dáme. Budeme lovci příšer, něco jako ten zaklínač, něco na ten způsob. Nebudeme dva, nebudu na to sám, naštěstí. Tak. Já děkuju Bronzovýmu, 2K Karlovi, Tatkinovi, Jakubu Šumovi, Michalu Portlovi, Haldovi, Tomáši Kantorovi, Janu Tomanovi, Arni Rimrovi, Lukáši Melicharovi, Adamiskovi 75. Jsou bronzoví členové, já jim moc děkuju za podporu. Děkuji za podporu i Silverům, Stříbrným, Peter Porchius, Jirka CZ, Martias, Michal 333, Michal Gajč, François Cibulka, Alan Wake, Jiří Kinner, Marek Schneider a Daniela Kalická. To Stříbrný, pařanští členové, díky. A děkuji Goldům, Zlatým, Petr Schiller, mrkněte na YouTube kanál jeho tety, Eva Karlin. Myslím, že z Kanady je, hraje na kytaru, krasavica. Vasáž, OSVK, má herní web, moderní hry, hraje Strider.cz, doporučuje Ringa, Retro, ringohranieblošpot.com. Děkuju Vláďovi, Lukášovi, děkuju Nerd Engine, www.nerdengine.cz, ten dělá dokumenty o hrách. Zase něco vzděláte, aspoň budete chytřejší než já, pak. Jako já skoro nic nevím, ale to nevím. Tak a pak speciální poděkování dnešnímu streamu patří Četařovi Alanu Vejkovi. Děkuji. Velice se klaním a na viděnou za půl hodiny. Tak zdař a pas.